Dneska už tuhle hru hraju po třetí. A už opravdu dneska naposled. Ale samozřejmě zase to nevyhraju, to už je mi jasný. Do začátku jsem si nalosoval ještě barometr, ten můj oblíbený úplně k ničemu. A pak tady mám obranej val plus dvě palisády, tenata, jídlo na tábor, na dílku s táborem. Oštěp plus 3 zbraně, úrovně zbraní. Bubny plus 2, plus 2 odhodlání ve fázi morálky. Luk plus 3 úrovně zbraní. Pytel a koš přidává jednu surovinu, když sbírám. Ohrada sosá jídlo z okolního dílku. Štít pomáhá při boji se zvířetem. Tady mám ztroskotaný člun, což mi může dát za dvě postavy dvě dřeva. Asi to dokonce udělám, protože potřebuju hodně dřeva na tu střechu, na začátku. Takže začínám morálkou plus 1, potom produkcí a potom akce. Takže já jdu pro dřevo a pátek se psem jdou prozkoumávat. A jdou prozkoumávat sem. Takže co tam prozkoumali? Kopce. Po druhý na poprvý. A zrovna oba zdroje. Takže tam v noci jdu. Ty kopce jsou sice zakrytý. Je tam jeden objev. Larvy k ničemu. V prvním kole ze začátku jsou k ničemu, protože se hned zkazej. A to je všechno, co on tady vyrobil. A já jsem přinesl dvě dřeva. Dobře. Tak to jdeme. Tohle si vemu sem. Jdeme dál. Počasí nic. V noci musím jíst. A zbytek se zkazí. A dostanu zranění, protože nemám ukryt. A jdeme na další den. A tam se děje vyvrácený stromy. Po vichřici se výpravy do lesa staly velmi nebezpečnými. Polož přehoz na průzkum. To je zajímavé, že tohleto, ten přehoz, tady vysvětlujou. Během příštího průzkumu musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. To vím, to už dělá ten žeton. Jo. Tohle tady vysvětlujou, ale pak nějaký komplikovanější věci, ty to vůbec nerozvedou. Ale tohle šlo pryč, když jsem to vyřešil. Když to půjde pryč, tak šedivej a zelený otazník jde do hry. Morálka nahoru, plus 2. Produkce, špatná úroda, takže poloviční produkce. Takže já bych si měl vzít jídlo, abych nehladověl. Jenže já teďka budu stavět úkryt a příště chci stavět střechu. Kdybych si teďka vzal dřevo, budu mít dvě dřeva příštím kole. Plus jedno možná z produkce. To bude furt málo. To prčic. Dobře. Nevadí, ale já si stejně vemu dřevo. Beru si dřevo. Akce. Jdu sbírat dřevo. Nikdo mě nezastaví. Třeba sám se sebou radši. Jdu sbírat dřevo. A já co já tady ještě potřebuji za věci? Pro vás kudla. Kudla vyžaduje hory. Aj. Přehoz úspěchu. Upátka není úplně dvakrát dobrý. Nevadí. Tady žádnou pomocnou figurku nemám, jenom tuhle tam je moc neto. Tak já jdu sem zkoumat.
Ano. Tam nebudu házet, takže žádný přehoz nebude. A jdu stavět ten úkryt tímhle. A tady použiju kladivo a hřebíky, takže si tam dám svíčky a bude to jistý. Tak. Takže tohle to jsem postavil. Tohle to jsem prozkoumal a je tam, doufám, že jsou tam hory. Ne, je tam louka. Jenom dřevo, zvíře a dva objevy. Takže máme tam zvíře. Máme tam dva objevy. Vyvrácený strom a něco do hrnce. To mě nezajímá, ale že bych ten hrnec dostal zadarmo. A jinak ten hrnec stavět nebudu. Jako vždy. Jako většinou. A označím si tady ty louky. Co tady chce louky? Pro vás, lék a koš. To je asi všechno. Tak to udělal Pátek se psem a já sbírám. A sbírám na náhodu. Sbírám dřevo. Úspěch a otazník. Takže otazník je nepřízeň počasí. Na ostrov se od obzoru žene bouře. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Až to přijde, přijde bouře. Dřevo jsem dones. 1, 2, 3. Dřevo mám. Tak. Konec. Akcí. Tady mám další dřevo. Mám hodně dřeva. Nic mi ho už nesmí sebrat. Ale nemám jídlo. Nevadí. Nevadí. Počasí je v klidu. V noci nemám jídlo, ale já si tady uvařím. Nevím, jestli si nemám dát radši ty dvě zranění. Já si ještě nechám ty dvě zranění dát, teda za to, že nemám jídlo. Tak. Úkryt mám, žádný zranění. Za úkryt, takže další kolo. Teďka už začne déšť. Průtr šmrčen. Křik, volání, sbírání věcí, stěhování a hledání nového místa na úkryt. Za vámi je jedna z nejhorších nocí na ostrově. Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. Co to tady zase vymýšlej? Tohle. Co to má být? Když udělám stěhování, odhoď tuto kartu a získáte jednu střechu nebo palisádu, ale pouze pokud jste je ztratili kvůli této události. Což jsem neztratil, protože žádnou nemám naštěstí. Ale když přesouvám postavený tábor, tak se děje co? A to lehký někde tady v prostředku. Přemístění tábora. Pokud hráči postavili úkryt a chtějí přemístit svůj tábor na sousední dílek ostrova, musí snížit úrovně střechy i palisády o polovinu. Hráči mají například, to mě nezajímá. Pokud hráči ještě úkryt nepostavili, to mě nezajímá. Pokud nepostavili, nezajímá. Navíc měli zkratku ne. No takže nic. Počkám, co to tady bylo. Že když nemám střechu, to je jenom na palisádu a střechu. Takže tohle to můžu ještě přesouvat. Zajímavý, to jsem nevěděl, že jde. A, takže zase další věc. Já jsem myslel, že se to zbourá. Divný. No, dobře, no.
Tak já jsem tam stejně chtěl v noci jít, že jo, jsem to zapomněl. A díky tomu jsem tam teďka šel, akorát že... Ach jo, já jsem tak strašně poctivej. Já jsem tam v noci stejně chtěl jít. A kdybych to teďka zjistil, tak bych tam šel teď. Takže já bych to musel napravit. Takže jakože jsem byl tady a teďka se musím teda přesunout sem. Ach jo. No takže jsem tady, no. Dobře. To byla teda událost. Morálka nahoru plus dvě odhodlání. Produkce, plná produkce, jídlo, dřevo. Akce. A teď jim to tady vytmavím. Mám o jedno dřevo navíc do konce. Jdu stavět. Pátek jde stavět? Ne. Já jdu stavět střechu. A to na dvě úrovně. A vemu si na to kladivo. Tak. Už mě nikdo nemůže zastavit. Dokud mi někdo nezbůrá nějakou střechu. Takže to by bylo tohle. Potom... Pátek půjde na průzkum, protože potřebuje najít hory. A já... Já budu asi vyrábět nůž třeba, nebo lopatu. Co já tady nejvíc potřebuju? Asi tyhle věci, pytle. Potom, když budu něco sbírat... Tady spíš to jídlo, to asi je důležitější. Takže na to potřebuji pro vás, takže já jdu vyrábět pro vás. Takhle by to mohlo být. Takže tohle jsem vyrobil. Vyrobil jsem střechu. Na úrovni 2. Extrémní výkon. No a teďka už to bude horší výkon. Tady musím budovat. Úspěšně, ale dvě zranění. Počkat, to jsem já. Takže ne dvě zranění, jenom jedno. Morálka dolů a ještě něco horšího. To horší je tohle. Ve spěchu. Rychle dokončíš práci a rozhlédneš se po okolí. Rozhodni, odhoď tuto kartu nebo si dober 2 objevy. To je to moje oblíbené a zamíchej tuto kartu zpátky. A pak přijdu ale o jednu palisádu, ale tady budu mít 2. Budu doufat, že to přijde až potom, co vyrobím tohle, což určitě ne. Ale já chci 2 objevy. Rozhodně chci, takže já to tam míchám a dostávám 2 objevy. Zase ty larvy. A nebože, proč? A jedna úroveň zbraní za starou mačetu. Tohle musím zamíchat zpátky. A pro vás mám vyrobený. Raz, 2, 3. Ježiši. Pro vás mám vyrobený. Jdu domů. A pátek tady něco zkoumá. A vyzkoumal řeku. Tu ne. Řeku ne. 3 objevy aspoň, no, a zvíře. Takže zvíře jde. 3 objevy. Ty jsou parádní. No konečně, Ježíši Maria, koza jako dobrý, ale co ty 2 věci do hrnce zase, co to je, já nechci hrnec. Označím si, co můžu díky řece vyrobit, to je hráz, mapa, to je všechno. Takže pátek jde domů úspěšně, nejde domů, jde, takže přehoz, ale on neházel. No.
Takže všechno si to vemu sem. Tady ty krámy s těma hrncema si dám nahromadu. Co to je? Tady jsou plus dvě zbraně, morálka nahoru a lék. No. Koza dobrá, pro vás taky dobrý. Mačetu si rovnou proměním. Larvy se mi stejně zkazí. Tak to byly akce. Já můžu jít na počasí. Dva deště, to je úplně v klidu. Co to tady na mě zkoušej, mám dvě střechy. Takže noc, tady se najím, se nadlábnu, ještě se přejím tady larvama, protože se zkazí. A jdu dál, další den. To je jednoduchá hra. Je přízeň počasí. Na ostrov se od obzoru ženevou. Ježíš, to je tohle ta bouře. Bouře. Dober další kartu. Je, co je zase tohle? Prásk. Zničí se mi palisáda. Nemůže, takže zranění. Dober jinou kartu. Mlha. Zbudili jste se v táboře utopeném v mlze. Polož minus člověk na průzkum. Když to jde pryč, tak znova polož minus člověk a otazník zelený do hry. Tak, tohle jde pryč, takže zelený otazník a šedivý už tam je. A já můžu pokračovat na morálku. Vemu si dvě odhodlání. Produkce, špatná úroda, takže poloviční produkce, takže jídlo. Akce. V noci jsem se chtěl přesunout. Už zase. Takže jsem se přesunul. Já už jsem se nechtěl přesunout. To bych musel bourat polovinu toho. No to ne, teda to, tady už žiju na dno smrti. No, takže jak se tady to... Bohužel já nemám hory. A když nemám hory, tak nemůžu vyrobit nůž. A bez nože nemůžu vyhrát. Takže já musím jít na průzkum. Jenže tam je minus člověk a přehoz. A jsem daleko. Kdyby... Žádný kdyby. Co já budu potřebovat? Já budu potřebovat tohleto jídlo. To se tady můžu snažit vyrábět. Nemůžu, nechci, potřebuju dřevo, to mám. Tak měl si postavit brzo, dokud o to dřevo nepřijdu. Koš. To je na sbírání všechno. A tady skoro nic nepotřebuju, jenom tu ohradu asi. Dobře, takže... Já můžu jít sem a to bych musel házet a ani bych tam nemohl. Takže musím takhle a budu házet. Ještě je tam otazník. Budu házet a ještě otazník. A přehazovat. Kdybych tam šel i s tímhle, což nechci. Tak a tady jde zase minus na průzkum. To si nechám když tak na potom a teďka ještě půjdu stavět něco. Chtěl jsem tohleto. Vyměním si vyvrácený strom za dřevo. Tak. Takhle. Takže stavba. Stavba na náhodu. Úspěch a všechno tam padlo.
Takže sice úspěch, ale zraní mě to a vemu si otazník, který tady jako jediný není, tak mi musí padnout. Nedostatek naděje. Je ti jasné, že některé nápady nebude možné realizovat. Odhoď 3 vynálezy. A to už jsem zvyklý, to tady odhazuju pořád. Takže... Abych nevyhodil nahoru třeba oheň, který nepotřebuju, že jo? Takže oheň nepotřebuju. Cíly nepotřebuju. A hned taky nepotřebuju, ale ještě si ho tam nechávám do zálohy. A tu hráz, to je taková mapa. Ten lék tady někde. Lék stejně nebudu nikdy vyrábět. To není čas. Takže tyhle ty tři. Vyrobil jsem to. A tady ta sebranka jde na průzkum. Normálně by to bylo v pohodě, ale protože minus člověk, tak musím házet a ještě přehodit úspěch. Úspěch tam je. Otazník je tam stejně. A přehozený úspěšně. Takže tohle zahazuju. Tohle taky zahazuju. A je tam špatná cesta. Ztratíš se a nestíneš se vrátit na noc do tábora. Následujícího dne se přineseš i trochu dřeva. Takže budu mimo tábor a přinesu dvě dřeva. To je fajn. No, a ještě jak se s tím tady zachází potom. Takže hory, já jsem objevil hory s totemem, bohužel. Zvíře jsem tam taky objevil. Objev. Další strom. Tak teďka tady mám dřeva, že nevím, co s tím. Ale to přijde sem vlastně. Protože já jsem ztracený. Takže nejsem doma, ale můžu se takhle tady dát. Protože jsem tady někde s tím stromem. No a to je všechno. To je všechno. Tak já můžu jít na počasí. Tady to bude blbý. Tohle mi nevadí ten déšť. Střechu mám o jedna větší, ale bouře. Tam mi ničí palisádu, což nemůže, takže takhle. Minus život. A morálka dolů. Potom v noci já nepotřebuju jíst. Což je škoda, když tady zrovna to jídlo mám na to. To se zkazí, jdu v táboře. A jdu na další den, to začne sněžit. Já se teda vracím s tímhle dřevem. A ještě získám dvě dřeva. Za to, že jsem se ztratil a cestou jsem je někde našel. Tohle už jsem mohl postavit, to postavil někdo jiný. Ohrada. Zakryju papoucha a dostanu plus jedna jídlo. Papoucha zakryju třeba... To... No tady není papouch. Jak to? A to není ono. Kde to zakraje? Ohrada. To je asi nesmysl, že by se to mělo dělit takhle. Přece když papoucha dám do ohrady, tak mi to moc nepomůže. Ale vím, že někde se dělilo, že je to papouch lomeno ryba. To já se musím podívat do toho. Jestli se to opravdu dělí na papouchy a ryby, nebo ne. Jak to zjistím? To by mě teda opravdu zajímalo. Zdroj.
takových stránek to tady budu díl, než to budu hrát. 8, kolik je to z zdroje? 8, 9, 12, 14. 8, nebude to tady někde, nějaký přehled. 8. Zdroj jídla, tenhle nebo tenhle poskytuje jídlo. 9. Tady nemůžu v životě najít. Drží jedno jídlo, jedno dřevo. Počet událostí, fáze akcí. Dvě akce. Akce ohrožení. To nic. Lov, budování, sběr surovin. Průzkum, uspořádání, odpočinek. Akce ohrožení. To mě nezajímá, tady to nikde nevidím. Co tam bylo dál? Zdroje. 8, 9, 12, 14. 12. Sběr surovin, to mě nezajímá. No počkejte, abych se mohl podívat rovnou na tu kartu ohrada, třeba to tam bude, ale tam to asi nebude. Na konci, ne? Na schvál to tady není. Tady. Ohrada. Pojem vybudování můžete zakrýt jeden zdroj jídla, pavouch. Na dílku sousedící. Tak jako kdyby to bylo přímo na toho papouška, tak by to byla snad klec a ne ohrada. A když je to takhle ohrada, tak je to obecně asi jídlo. Podle mě to bude obecně. 14, se teď ještě zběžně podívám. Dostupné na budoucí suroviny, žetony ovlivňující. 14, pak bylo myslím 17 nebo co. Zdroj 17, 18, 25. 17, sběr surovin ne. 18, asi nic. Kolik bylo to poslední? Zdroj 25. 25. Tak potom ale nechápu, proč někde to bylo s tím lomenem a někde ne. 25. Vyčerpané zdroje, neprozkoumaný, nedostupný, otočení karty vynálezu, odhození, boj se zvířetem, dočasná zvýšená úroveň zbraní. Ale tady to mě zajímá, neprozkoumaný typ terénu. A to se stane, no, tak to odstraním z vynálezu. Nic. No, tak jsem se to nedozvěděl a podle mě je to jenom nedokonalost, že někde dali lomeno papoušek, lomeno ryba, jakože zdroje jídla, a tady zapomněli dát lomeno ryba. Jinak to nedává ani tak smysl ohrada ani na rybu, ani na papouška. Takže já si to vybírám takhle. Mám plus jedna jídlo. Prostě zdroj jídla, jakýhokoliv. Takže to jsem vyrobil tu ohradu a já můžu jít tady na morálku plus dva, nebo se budu léčit. Já bych se měl léčit, to bych teda měl, tak se budu léčit. Tady produkce, co to je, špatná úroda, takže 3 děleno dvěma, 1,5, 1, takže jedno jídlo. Akce. Co tady nic, všechno jsem tady vyčistil, tady se nic neděje. Já můžu beztrestně vyrábět, nemůžu, protože nemám zúrodněný ty dvě věci. V
Bez zúrodnění. A zúrodnění udělám až úplně nejpozdějiž to jde, takže já jdu vyrábět. Takže teďka budu zase na náhodu. Já jsem teprve v pátém kole. Skoro v půlce. A teď je důležitá otázka. Mám to házet tak, nebo mám to dělat tak, abych házel kostkama a dělal to na náhodu nebo na jistotu? Když budu na jistotu, tak to vyrobím jednu věc a druhou možná. Jednu věc potom, druhou možná, jednu věc, druhou možná, jednu věc, druhou možná. Jednu věc, druhou možná. To mi v životě nevyjde, takže já musím na náhodu. A to ještě nemluvím o tom, že musím tady udělat, sem dát dvě figurky a potom sem dvě, abych to zúrodnil. A ještě nepočítám do toho, co mi tam hra ještě nadělí. Tím jsem si vysvětlil to, že to nemůžu dělat na jistotu, takže na náhodu jdu. Vyrábět tenatu, na to mám provoz. Pak jdu vyrábět. Ne, ne, ne. Pytel bych mohl vyrobit, kdybych zabil kozu. Tohle bych taky mohl vyrobit. Zajímavý. Já budu muset jít na zvíře. Někdy. Takže já asi půjdu vyrábět štít pro vás a dřevo a půjdu vyrábět koš. Dává to smysl. Neměl bych třeba radši dělat lopatu, abych potom mohl... Koš mi pomůže při sbírání, což by se mohlo hodit. A tohle mi pomůže na zvíře, který mi dá potom nějaký stejně další věci, ale... Já bych radši měl totiž utratit ty dřeva. Lepší dostat zranění, s tím můžu něco dělat, trošku se léčit tady nějakým snězením něčeho. Než když ty dřeva už potom nebudu mít, a já se můžu sebrat, no. Takže těžko říct. Těžko říct. Já bych tohleto asi nechal. Zase to dřevo mi to sebere. Pak ho nebudu mít, jak říkám. Já to nechám asi takhle. Tohle mi dá jídlo. To chci. A tohle je na ten sběr, no. Bych radši vyrobil nůž. Já ten nemůžu vyrobit stejně, aha. Takže bych to asi nechal zatím takhle. Tak jdu vyrábět. Doufám, že aspoň něco vyrobím. Ideálně všechno. Tak já jdu vyrábět třeba tady to jídlo. Budování. Otazník tam není, takže můžu sele budovat. Úspěch. Ale špatné věci. Špatná věc je zranění, morálka dolů. Potom je tam otazník. Vichřice. Vichřice zmítá táborem a pohazuje věcmi. Minus jedna palisáda. Zamíchej do událostí a pak mi zase přidají. Takže to chci mít na začátku. Chci to namíchat výjimečně na začátek. Palisáda dolů, to znamená zranění. Tak jedna, dva, tři. Škoda. Ale vyrobil jsem to. Budeme mít jídlo. Do budoucna dobrá věc. Potom jdu vyrábět štít. Jsem snad ještě nikdy nevyráběl tohleto. Úspěch a zase všechno. Sakra, takhle ne, takhle to nejde. Takže zase zranění, morálka dolů. Zase otazník. Nebezpečná práce. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Polož přehoz a otazník na pole budování. To už je horší. Ale teď by mě zajímalo, tohle by mělo platit až od dalšího kola, ne? Kdyby tady bylo hoďcem postavu minus jedna, já už tady měl naplánovanou za jednu, tak by to přece nešlo.
Takže podle mě od dalšího kola tohle platí. Takže štít jsem vyrobil. Sice mě to přizabilo, ale aspoň to vyrábím, aspoň to není ztracený tah. A pátek jde teda vyrábět ještě ten koš. Tak tam snad padne něco lepšího. Ne, padne úplně to samý. Třikrát hodím úplně to samý. Takže on dostane dvě zranění, raz, dva. A vyrobil to. Takže svoji jednu šanci, kdy mohl hodit takhle blbej tah, vyplejtval. Takže to je všechno, takže já to můžu proměnit. Takže tady mám koš, můžu jít sbírat. Potom tady mám štít. Doufám, že jsem to mohl vyrobit všechno, abych tady jasně vyráběl něco, co nemůžu, jako v prvním díle. Dostanu červenou figurku. A tenata dostanu plus jedna jídlo na tábor. Tak to bylo docela úspěšný až na to, že mě to kompletně zmrzačilo. A až na tohle. Tak co mi tady ještě zbývá? Tamhle palisáda, to nemusím řešit. 1, 2, 3, 4, 5 věcí vyrobit. K tomu potřebuji 6, 7 věcí. To 7 věcí. Jako dobrý. Zatím jsem na tom dobře, až na ten život. To je na tom to nejhorší. Což začíná být hodně špatný, kdybych měl aspoň nějaký léčení, že já nemám nic. No, můžu si tady sežrat polívku nebo něco. No, já tady můžu sníst jídlo, že já nemám jídlo na zbyt. A tím se vyléčit dva babičin recept. Tak si budu muset pak udělat někdy. Nebo co nejdřív možná. Takže já jdu na počasí. Počasí. Jeden sníh. To je blbý. To bych musel zahodit dřevo. Zahodit dřevo. Kolik já potřebuji dřev? 1, 2, 3. Sakra. Já ho asi zahodím. Někdy mi musí tady přijít a to na to snad vydělám. Já ho zahodím. Doufám, že to není smrtelný krok, tohle, co jsem teď udělal. A jeden mrak vyruší dvojitá střecha dokonce. Tak potom noc, tam se najím. A další kolo. Vytí z lesa. Vytí, které jste slyšeli nad ránem, slibuje nepříjemnosti. Dober 3 karty z balíčku zvířat, vyber zvíře s největší silou a polož ho na balíček lovu. To je nějaká novinka. 3 a to nejsilnější je jaguár na balíček lovu. A nepíšu, jestli tak nebo tak. Síla 5. 4 jídla. Jedna kůže a ještě mě to zraní o 2. Co s těmahle dvouma? To mám zamíchat zpátky nebo co? Asi jo. A když ta karta půjde pryč, tak mám dobrat horní kartu z balíčku lovu a bojuji se zvířetem. To znamená s tím jaguárem. Já s ním stejně budu chtít bojovat. Nový zvíře už tam asi nepřijde. To bych musel prozkoumávat. Počkat. Co jsem to udělal? Já jsem udělal nějakou blbost. Já jsem to zamíchal zpátky. Doprčit, co teď mám dělat. No tak teď. Co jsem vyvedl? Já jsem něco provedl.
Já jsem si vzal událost. To mi jsem dal, já jsem ji tam dal zamíchal zpátky. Že mám... Tak si to musím přečíst a musí mě tady to... Tady nic takového není. Já jsem tu kartu prostě zmizel. Tady je to. Vidíš lesa. No. Tak teďka tohle vemu a znovu to zamíchám. Raz, dva, tři. Tohle patří sem, ne tam. Nic se neděje. A tohle se mi nelíbí, tohle když půjde pryč, tak mi to dá zase minus člověka na průzkum. Ale na průzkum je to vlastně jedno, takže to je mi taky jedno. Tohle ten boj se zvířetem, to bych potřeboval zbraně aspoň mít nějaký. Silný. Tak konečně můžu jít dál. Dvě odhodlání. Produkce poloviční. Já mám 3 jídla, 4 věci, takže 2 věci si můžu vzít. Tak já si mám jídlo a dřevo. Já mám si vzít 2 dřeva, že bych zabil kozu a najet se. Ne, to je, koza je takový nezničitelný jídlo. To může by se ještě hodit v nouzi. Tak a akce. Akce. Abych mohl použít barometr? Ne, nebudu. No. Teď baborať. Já bych potřeboval nůž, abych mohl bojovat s tím zvířetem. A respektive ještě lepší luk nebo oštěp. Takže nůž. Abych mohl udělat nůž, potřebuji udělat zúrodnění. Takže já udělám zúrodnění. Asi takhle. Tady hory potřebuju. A pak tam zbydu já sám. Abych potřeboval stavět, jenže mě to taky začíná vadit, to vraždění. Já musím mít stavět... Ještě s otazníkem, no to bude ještě horší. Tak teď zase mám největší problém v tom, že mám malou životnost. No. A nic mě tady nemůže léčit. Jako tady z těch nějakých věcí. Jenom tady můžu udělat babičin recept, ale na to potřebuju jídlo. No. Navíc. Sakra. Takže já jdu vyrábět ten nůž. Asi tak. Tak jo, takže tady jsem dělal zúrodnění. Takže hory. Já nemůžu udělat nůž. Nemůžu. Musím něco jiného, nemám ještě hory, ty budu mít až teď. Tak co budu teda jiného dělat? Musel zabít kozu. Nemám nůž. Nemám kopce. Nemám nůž, nemám lopatu, takže lopatu budu dělat místo nože. Tak, takže teďka už budu moc dělat nůž. Bez hor nemůžu vyrobit nůž, to je zajímavý teda. A co je horší, tak je tohleto, kde musím ještě přehodit úspěch. Když bych ho aspoň přehodil, aspoň kdybych ho nepřehodil, i to by bylo lepší, by tam byl aspoň ze začátku, že bych se toho zbavil. Takže vyrábím lopatu. No, takže nic, ani se toho nezbavím. Dá mi to zranění, dá mi to 2 odhodlání. A otazník tam byl stejně. Tak to je ta horší varianta. Vlastně ta úplně nejhorší. Otazník, toho se jediného zbavím. Namáhavá práce. Polož minus člověka na budování.
blbý. Takže počasí. Dva deště, vyruší střecha. Potom noc. Já teda to tady sním. A teďka se budu... Se nemusím léčit v noci ničím, oni nemůžu. Tak nebudu nic, no. Jdu sem, tady přichází dítě. Mění se počasí, přicházejí i zvířata. A já jdu sem. Tak, vyčerpávající noc. Nespali jste dobře, některý z vás nespali vůbec. Měli jste noční můry, cítíte se velmi unavení. Polož přehoz na akce budování. Pojďže jo, už tam je. No, když to jde pryč, dvakrát morálka dolů. Polož mínus člověka na průzkum a zelený otazník. V klidu, to mi nevadí. Jdeme dál, morálka nahoru, já se vyléčím. Produkce poloviční, takže zase dvě věci. To jídlo. Jídlo a jídlo pro dítě. Potřebuju to dřevo. A to dřevo asi ani nepotřebuju teď. Tak já vemu dvě jídla tentokrát. Když tak tady mám ještě strom. Produkce, trakce. Takže teď mě zajímá jenom to stavění, což mi teda nejde. Ještě to teďka bude ještě hůř. Jsem to potřeboval stavět na náhodu a teďka to nejde ani na jistotu. A když tohle půjde pryč, tak budu bojovat se zvířetem a to mě zabije. To je taky pěkný. A nemůžu se toho zbavit, protože to potřebuje oheň. Leda, že bych se zbavil tohohle, aby to nešlo pryč. Nůž můžu vyrobit až teď. Teď já se tohohle toho musím zbavit. Tady musím vyrobit nůž. A ani nevím, jestli se mi to povede. No, to je asi tak všechno, co jsem tady mohl udělat. Takže já jdu stavět nůž. Minus člověk, takže musím házet i s dvouma lidma. Úspěch. Samozřejmě tady ty dva tam nesmí chybět. Musím to přehodit. Úspěch. No, tak aspoň tohle. Takže zranění. Tohle to zahazuju. A tohle. Rychlá práce. Spěcháš, abys toho stihl více. Rozhodni, odhoď tuto kartu nebo proveď ještě jednou akci budování. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Povinej hod kostkama. A když to potom přijde, tak se zřítí konstrukce a sebere mi to střechu nebo palisádu. To nechci. Druhý budování by se mi sice líbilo, ale nemůžu riskovat, že mi to sebere střechu. Takže bohužel to musím zahodit, no. Odhazuju. Takže tohle jsem vyrobil. Nůž, konec akcí. Plus jedna zbraně. A tohle získám odhodlání. Neboli pátek. Tak. Počasí. To jsem si mohl hodit taky dopředu, abych věděl, co mám brát. Dva deště, to je úplně sranda. Ale palisádu mi to má zničit, takže takhle. A já už jsem na pokraji smrti. Takže já udělám... Neudělám. Já půjdu do noci, tam dítě jí a já jim. No a blížím se do hrobu. Další den,
Vylovená oblast. Dravá zvěř již oblast vyčistila. Bude těžké najít něco k snědku. V tomto kole nezískáváte ve fázi produkce žádné jídlo. A hlavní je, že tady mám otazník šedivý. To znamená, že můžu si nazbírat plnou produkci, ale řekne mi to, že nedostanu žádnou, i když je to, když to není knížka, když to není špatná úroda. Taky dobrý. Když to jde pryč, tak se nic neděje, ale tohle mě zabije. Takže tohle se musím zase zbavit. Já se tady budu muset zbavovat všech. No já stejně už nebudu žít. Takže tady to. Morálka nahoru. Vyléčím. Produkce žádná. Akce. Takže to stavění. Nůž už mám. Já nevím, jestli mám riskovat pořád to stavění. Mě tam padají furt ty zranění a pořád ty otazníky. To se nedá pak. Možná, kdybych to dělal na jistotu, tak to bylo jistější. Takže já zkusím to udělat asi na jistotu srabácky tentokrát. Tady ten luk, že bych vyrobil, plus 3 zbraně, abych mohl potom na tohle nechat bejt a zvíře bych kuchnul. Že mi to dá stejně 2 zranění, ten jaguár. Stejně mi to dá 2 zranění. Ale furt lepší, než hned umřít. Že já si udělám tohle. Luk budu vyrábět. A co bude dělat pátek? Nebo že bych tam šel zpátkem a já se šel ještě tamhle léčit, to by bylo asi lepší. Pátek by sice mohl něco stavět, třeba tady ten pytel. Nebo obranej val. Nebo oštěp. A riskoval bych, že umře. Takže já ho ještě využiju aspoň takhle, že já se tady budu léčit a on takhle nikomu se nic nestane. Ale stejně potom ještě musím 1, 2, 3, 4 věci vyrobit. To by jako šlo, no, ale nešlo. A ještě tohle udělat. Proč mám tak málo životnosti? Kdybych měl plno, tak je to v pohodě. A on kdyby měl plno, všichni by tady stavili. Všechno by bylo krásný. Musím to udělat asi tak. No, co se dá dělat? Jinak bych musel dát 2, ne, jednoho, bych musel dát sem, abych se toho zbavil. A nemůžu se tady každý kolo zbavovat něčeho, pak se toho stejně nezbavím. A hlavně stejně to zvíře potřebuju. Ono, kdyby na mě nešlo takhle, tak já na něj budu muset stejně zaútočit a ještě mi to sežere akci, protože potřebuju jednu kůži, jednu mám z kozy a druhou nemám. No, takže takhle to udělám. Takže tady se vyléčím. 1. Taková žalostná věc. Ani lůžko tady není, který bych mohl vyrobit předtím, že bych se léčil o 2 aspoň. Tak tohle. Potom úspěšně vyrobím tohle. Tady doufám, že ani nějaký podvod, zase plus 10 lidí nebo něco takového. To je luk. A to je vlastně všechno, takže to hned můžu udělat plus 3 úroveň zbraní. 1, 2, 3. No, teď jsem zvědavý, co bude s tím počasím. Nic jiného jsem dělat nemohl asi. Takže počasí. Palisáda. To je zranění, to je přesně to, co jsem se vyléčil, tak to mě přizabilo. V noci musím jíst. Dítě musí jíst. Takže musím zabít kozu. Zabijím kozu.
Jídlo dám dítěti a kůži si nechám. A já mám hlad. A já si teda musím uvařit tady za tři polívku z hřebíků. Tím vyrobím jídlo a najím se. Tak. Další kolo. Druhý dítě. Událost. A jestli tady nebudu moc získat jídlo, tak končím. Ono možná končím i tak. Požár. Nad ránem propukl požár a téměř zničil celý tábor. V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné dřevo. Už jsem se lehl žádný věci, že vůbec nezískám. Jenom dřevo. Dobrý. Tak, teďka bojuj se zvířetem. Takže to je jaguár. Síla 5. Já jsem se mezi tím vyzbrojil, takže jsem ho kuchnul. Nesnižuje žádný zbraně, dostanu 4 jídla. Jednu kůži. Nemám lék, takže dostanu 2 zranění. Alkadolu. Uf. A já hned udělám to, že použiju babičin recept. Bohužel jenom jednou za kolo. S ním jedno jídlo. A doplním si 2 srdce. No. 3 jídla. 3 jídla je to akorát. To má patřit asi sem. Potom tohle vyléčím se ještě. Potom produkce, plná produkce bez dřeva. Takže 3 jídla. Sakra, kolik jídel, to já tady už ani nemám. No, nebudu hledat, dám si sem tohle a budeme to považovat za normálně zkazitelné jídlo. Tak. A akce. Doufám, že jsem nevyrobil zase něco, co potřebuje ještě ty hory. Nebo kopce teda. Kopce potřebujou bubny. To je jenom kvůli blbým bubnům potřebuju to. Si to radši ještě zkontroluju. To nějak nechce zdát. Louka. Tohle nic. Pro vás, co potřeboval pro vás? Louku. Tohle potřebovalo hory. Opravdu. Potřebuji jenom kvůli tomuhle ty kopce. Jsou 2 postavy, tam musím poslat. Tak budování. Nic mi nepomůže. Tohle nic se neděje, takže dobrý. Když tohle jde pryč, v tomto kole nezískáte zase žádný dřevo. Dobrý. Potřebuji 2 dřeva. Jedno mám tamhle ve stromě. Druhý nějak seženu časem možná. Já bych si měl vyrobit tohle, ten obranný val, protože se něco přijde a bude mi to ničit palisádu a zase mě to bude zraňovat místo toho. I když tam mám někde tu nápravu, že by mi to dalo. Ale stejně to musím někdy vyrobit. Takže pytel, to by mi přidalo plus 1 jídla nebo toho, co sbírám. To už tady jednou mám, to zase tak důležitý není, takže podle mě nejdůležitější bude tohle. Takže tady půjdu na jistotu, tohle vyrobím. Jenže to potřebuje lopatu do prčic. Když já půjdu sem na jistotu s 2 a jedním se mi to povede. Potom na jistotu s 2, jedním se mi to povede. Takhle by to šlo, ale to se mi nepovede. Já to zkusím. A pak ještě jsem nezapočítal tady ty 2. A půjdu takhle zpátkem. Dělat lopatu. A sám půjdu dělat... Můžu. Ale musím zaplatit. Můžu, že bych ten pytel. Zbraní už mám dost, tak asi ještě tohle to zkusím. Kůže.
No, takže takhle. Tak to lopatu mám hotovou. Pytel mě zase tady trošku povraždí. Povraždí a neudělá. Takže on mě povraždil, dal mi tady odhodlání a poslal mě domů. Tak takhle by to nešlo. No. Takže počasí. Jo, ještě tohle to si tady promítnu. Počasí, máme tam mít sníh. Zvíře ostíle 3 a 2 sněhy. Zvíře to sejmu ani nemrkne. Nedostanu z něj náhodou něco. Zvíře. Jak to, že z něj nic nedostanu? Co to je za podvody? No, lovem můžu získat. Ale když ho tady napadnu. No, tak prd. A ty dva mraky se mi vůbec nelíbějí. Takže já musím udělat kořalku. Jeden teda změním na dešťovej a zbyde mi jeden. To musím zahodit dřevo. Nebo si dát zranění. Já musím proměnit tohleto. Nemůžu si dávat zranění, mám málo. Proměním a zahodím. A zbytek už je v pohodě díky střeše. V noci se najím. Já, dítě, druhý dítě. Tohle je zkazitelný, všechno ostatní se zkazí. Taková škoda, ale nedá se nic dělat. Další kolo, stejný počasí a létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Minus střecha nebo palisáda. Skvělý. To je opravdu dobrý. Tak teď mě to zabilo, i když mě to nezabilo. Protože takhle nic se neděje. A když to půjde znova pryč, tak zase to samé. No jo. Takže já se tady vyléčím. Produkce. Plná produkce. Jo. Nic jako, že nic nedostanu. Opravdu dostanu všechno. Takže 3 dřeva. Teda jídla. Já nevím, proč tomu furt říkám dřevo. A 1 dřevo. Ty hrnce k ničemu. Pomohlo by mi to. Tohle by mi pomohlo, měl bych lék na toho jaguára, měl bych plus 2. Že co pak tady člověk může něco vyrábět. Akce. A použiju barometr. Hodím si tímhle, abych věděl, co mě čeká, jestli mi to vůbec k ničemu je. Jedno jídlo budu muset zahodit. A 2 deště. A sakra, já nemám už střechu. No tak to jsem háji. To asi umřu, protože... No to já... Tohle už taky jde pryč. To mě možná ještě zachrání. Jo. Protože budu muset zahodit jídlo, dřevo. 2 jídla snídí děti. Pak budu muset zahodit dřevo, teda jídlo. Říkám obráceně prostě. No nic. A pak nebudu mít na jídlo. Tak mi zbyde asi poslední život. A čím to můžu jako vyřešit? Asi ničím. Můžu si postavit ten obranný vál. Jako můžu jít sbírat jídlo třeba. To by mi možná pomohlo, kdybych šel sbírat jídlo. Já nemůžu si tady sbírat
Mám 3 kola do konce a mám vyrobit 4 věci. A ještě musím udělat zúrodnění. Kdybych teďka vyrobil jednu věc, pak druhou věc, pak třetí věc, tak jsem prohrál. A nic jiného, kdyby se mi ještě nestalo mezi tím. Tak já musím zariskovat zpátkem. Asi. Nevím. Já nevím. Já půjdu vyrobit tenhle ten vál. A pátek bude riskovat. Život. Na ten pytel třeba. Asi jo. Dám mu tam kůži k tomu. Tady tomu tam dám dřevo, který budu muset zahazovat do prčic. Tak já to udělám asi takhle a takhle. Teďka žádný dřevo nedostanu. A s tím dřevem to bude taky blbý. Tak když tak půjdu nasbírat. A ne, já tady plánuju, jako kdybych to měl přežít ještě. Takhle to udělám. Tady jsem dělal zúrodnění. Takže kopce už můžu využít. Kopce. Kopce. A pátek hodí kostkama a zjistí, jestli přežil nebo skončil. Skončil. Ale aspoň to ještě vyrobil. Dostal 2 zranění, takže je mrtvej. A tohle to ještě vyrobil. V posmrtný křeči vyrobil pytel. Budu moc, když půjdu něco sbírat, tak se beru 3 věci, když se mi to povede. Místo jedný. Jenže já si myslím, že umřu. Tak. Sem, tohle už mám hozený z barometru. Takže musím zahodit jídlo. Jeden mrak vyignoruju. Kvůli druhýmu musím zahodit jídlo a dřevo. Tak to je počasí. Pak jsou tady 2 děti, které musí jíst. Takže já musím vyrobit polívku z hřebíku, abych pro ně měl druhý jídlo. Takže děti žijou. To je teda noc. A já jídlo nemám, ale takže dostanu 2 zranění. Morálka dolů. Jsem přežil do dalšího dne zázrak. 3. dítě se narodilo. A chmury. A to je konec. Svou budoucnost vidíte velmi černě. Přesně tak. Odhodí 2 karty vynálezů. Každý hráč odhodí odhodlání. Ještě můžu. 2 karty vynálezů. Hrnec, mapa. Pev, klidu. Potom mám vyhodit znova 2 karty vynálezů, když to jde pryč. Což nemůžu, protože to už bych prohrál, ale tak daleko se nedostanu. A abych to tomu zabránil, tak bych musel utratit jídlo a postavu. Tohle jde pryč, takže nezískám žádný dřevo. A ještě je poloviční úroda, takže to mám 3-4 pořád, takže poloviční úroda je 2 a nemůže to být dřevo, takže 2 jídla. A to je furt málo. To mi... Počká, to ještě tady nejsem. Už chci rychle umřít, takže tady. Přidám si životnost. Ne, nepřidám si životnost asi. Protože, když si vemu 2 odhodlání, tak potom budu moct vyrobit jídlo. Jedno. To budu potřebovat. Takže takhle to udělám. Potom produkce. To je to, co jsem tady vymýšlel. To jsou ty 2 jídla. A akce. A já použiju barometr. Abych viděl, jestli se vůbec
má smysl dostat do počasí, jestli nemám spáchat sebevraždu rovnou. Sníh a palisáda. Takže počasí nepřežiju, takže tady už si můžu blbnout, jak chci. No. To jsou dvě zranění. Dřevo nemůžu zahodit. Za ten sníh. Takže dostanu zranění. Palisádu nemůžu snížit, takže dostanu druhý zranění a je po mně. Takže já teďka musím sebrat někde dřevo. Což nemůžu. Můžu. Musím sebrat dřevo. Nebo vyrobit palisádu. Co kdybych já takhle vyrobil tohle? To mi dá dvě palisády. Tím pádem bych tohle nemusel řešit. Potom bych potřeboval odhodit dřevo, to bych si dal zranění. Ten jeden mrak by vyrušila potom dešťovej střecha. A jídlo bych si tady uvařil pro dítě. No je třetí dítě, no jo. Tak to stejně umřu. Tak takhle to nejde. Já potřebuji jídlo jedno. Ne, počkat. Znova. Tohle neřeším. Mrak. Nemám, zahodím. A už nesmím dostat žádný zranění. Potom si uvařím jídlo, takže mám tři jídla. No správně, tři jídla, ale pro sebe nemám. Takže já potřebuji jídlo pro sebe. No ale když tohle půjde potom pryč, tak to mě taky zabije. Nezabije, protože to už budu mít tohleto. Takže tady se mi to musí povíst. Musí se mi to povíst a nesmím dostat zranění, což jsem dostával vždycky, takže smůla. A tady musím jít sebrat někam jídlo sem. A to se mi taky musí povíst. Bez zranění. No, tak to chci vidět. A pak bych to možná přežil do dalšího kola. A kdybych se dostal na konec toho kola, nebo do stavby, tak bych ještě musel mít štěstí, abych postavil tyhle ty dvě věci najednou. A pak bych mohl teprve vyhrát. Takže teď už je to jenom o náhodě. A jelikož mi celou dobu nic nepadá, tak to vůbec nic neznamená a klidně můžu ještě vyhrát. Takže já jdu tady sbírat. Tam je otazník, to mě dorazí a je to. Tam bude něco zlýho. Nebo naopak, tam bude něco hodného. Třeba sbírání, tam jsou hodné věci. Tam skoro nechodím. Úspěch. A nic se mi nestalo. Ani ta dobrá věc, na kterou jsem se těšil. Takže já jsem tady nazbíral tři jídla. Raz, dva, tři. Protože jsem šel sbírat jídlo a měl jsem koš a pytel sebou. To je plus jedna a plus dva. Já mám jídla, že nevím, co s tím teďka. Moment. Karta se obrátila možná. Ještě tady musím dělat tohle, já vím, ale co kdybych teďka sežral? Ne, já budu... Že bych mohl tady za dvě. Že bych nemusel potom... A nebo bych mohl ten mrak kořálkou vyrušit a nemusel bych zázovat dřevo. Ještě jsou tady nějaké možnosti. Ale jestli mi tady padne otazník a něco mě tady dodělá. Jdu stavět obranej val. Mám na to lopatu, mám jedno dřevo. Já na to nemám dřevo. Ježiši Maria. Já už jsem to měl tak krásně vymyšlený. No tak to jsem prohrál, protože tady to s tím nic neudělám. V tom případě tohle dělat nemůžu, takže jsem musel udělat něco jiného. Abych vyhrál. Tohle mi vůbec nijak nepomůže. Tohle mi vůbec nijak nepomůže. Takže jedině mi pomůže tohle, aby se tohle nestalo. Takže já bych musel, to jsem měl, dvě dřeva jsem měl, teda dvě jídla, zase to říkám obráceně, já nevím. Dvě jídla jsem měl, tohle ještě jako nemám, takže bych jedno vzal
a dal ho sem a pak bych musel doufat, že tady se mi povede ten sběr, bez kterého bych stejně nepřežil ani teď. Tohle je asi jediná možnost, co jsem mohl udělat. Takže pak jsem sbíral a teďka jsem udělal tohleto. Co tady získám jedno urovnání, jo. To je opravdu super. Jo, dvě. No. No tak tohle jsem se chtěl stejně zbavit, ale to už by nebylo potřeba. No. Tohle je blbý. Protože mi nepřišla ta karta, která mi zvyšuje tu palisádu. Jinak by to bylo úplně v klidu, klidně bych to mohl nechat. Bych to snížil na nula a pak bych si to tady zvýšil na dva. Ale ono už to stejně nejde vyhrát. Potřebuji dvě dřeva. No a teďka by nesměla být špatná úroda. No. No uvidíme, jestli vůbec se dostanu dál. Tady plánuju. Takže počasí, palisáda mi dá zranění. Toho se nevyhnu. A ten mrak. Já můžu tady vypít kořalku. Tím ho změním na dešťovej a ten mi to vyblokuje, takže bude úplně klid. Což mi nic jiného nezbývá. Nebo bych mohl sníst jedno jídlo. Nemohl. Bych se mohl sice vyléčit. Ale já mám teďka toho jídla akorát pro děti a pro mě. Takže mě nezbyde nic jiného, než udělat tu kořalku vypít jí. Změnit ten mrak a ten se teda vyruší, když je dešťovej teďka. Takže můžu jít dál. V noci tři děti jedí. Já jim. A je to. Jsem v posledním kole, tak jsem se moc často nedostal, jestli vůbec někdy. Buď jednou, anebo nikdy. Zajímavý. Tak a kde mě to teďka zavraždí? Já si myslím, že mě to zavraždí. Že mi to řekne, že tady nemám co dělat. A stejně to zajímavý, jak to, že je tady tolik karet. Tam mělo být míň, ne? Když je jich tam 12 a první se netahá. To měla zbýt jedna, oni tam zbydou dvě. No, je mi to nějaký divný. Rvačka. Paráda. Takže mě to zabilo. Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Každý hráč utrží zranění. No. Tak to teda nevím. My jsme tam na pokraji smrti a ještě si dáme do držky, aby jsme se zabili. No, je to možný. No, každopádně to nevadí, že jo. Já už jsem to stejně nemohl vyhrát. Tím, že jsem musel odstranit tuhle tu kartu a nemohl zkusit vyhrát proti kostkám, abych hodil úspěch jenom a nic jiného a postavil tohleto. Což by mi dalo tu palisádu a nezranilo by mě to. Tak bych to ještě přežil, ale no, možná bych zase nepřežil něco jiného. Ale tohle, že mě zabije, tak to jsem teda nečekal. Já jsem čekal, že tady bude něco. Teď bych měl zrovna plnou palbu. Ale i kdyby mě to nezabilo, takže je poslední kolo a já nemůžu vyrobit tři věci. Já můžu vyrobit jenom dvě, protože pátek už nežije. No, takže jsem se dostal sice do posledního kola. Ale kvůli téhle blbý kartě, která mi tady ničí pořád ty palisády. Tady to je tak chytře zamíchaný, že je to až, že by na to vůbec nedošlo. Na co jsem čekal. Plus jedna palisáda.